I přesto, že se cítím vyčerpaná, mám se ráda a přijímám se. I přesto, že se cítím bez energie, mám se ráda a přijímám se. I přesto, že se od změny času cítím velmi unavená, vyčerpaná a bez energie, mám se ráda a přijímám se. Práce se mi jen hromadí, což mě velmi stresuje. Změnil se čas a ať už nám hodinu vzali nebo přidali, mně připadá, jako by mi stáhli z mého energetického konta hodin několik, možná i několik dní. A já se cítím nesmírně unavená a bez energie. Je podzim a příroda uléhá ke spánku. Nejprve se s námi ještě rozloučí krásnými barevnými listy, které spadnou ze stromu. A zvířátka se s námi rozloučí, než ulehnou k zimnímu spánku. A my jako lidé jsme se z nějakého důvodu rozhodli, že můžeme pořád, že makáme pořád, že máme mít pořád stejně energie. Musíme být pořád produktivní, pořád výkonní, úplně stejně. Ráno, odpoledne, na večer. Těch 8 hodin spánku si ještě dopřejeme, ale ani o minutu víc. A možná je tohle přirozená reakce mého těla na změnu ročních období. Možná mi moje tělo říká, že něco konkrétního potřebuje. Možná si opravdu potřebuje odpočinout. A možná je to jenom strach nebo pocit, že je toho moc, že se mi práce hromadí. A už jenom, jak si vzpomenu na tu hromadu, začnu být unavená, bez energie, ztratím motivaci. Nechce se mi do toho. A moje únava je vlastně ochranný mechanismus, který mě nepouští dělat věci, které dělat nemám nebo nechci. Jenom to nechám tyhle myšlenky mnou projít. Jsem unavená, protože potřebuju víc odpočinku, potřebuju zařadit víc spánku nebo více odpočinkové aktivity, třeba jógu nebo pomalou procházku na čerstvém vzduchu nebo jenom čas sama se sebou a svými blízkými. Bez velkých aktivit? Nebo jsem unavená prostě jenom proto, že teď můj systém celý přehozený poté, co změnili čas? Nebo každý rok pociťuji na podzim větší únavu? A nebo je to opravdu o tom, že toho je na mě moc, že chci být všude, dělat všechno a nabrala jsem si na sebe tolik radostí a povinností, že teď nestíhám a už jen pomyslet na práci mě stresuje a unavuje. A i přesto, že jsem unavená, i přesto, že jsem bez energie, v období, kdybych energii potřebovala, mám se ráda
přijímám se. Výborně, hluboký nádech, výdech. Dáme pozitivní rundu. I přesto, že jsem trošku smutná, že mám málo energie, mám se ráda a přijímám se i s prázdnými baterkami. I přesto, že když jsem plná energie, tak mě život baví tak nějak víc. Mám se ráda a přijímám se. I přesto, že někdy potřebuju být motivovaná a plná energie a zvládnout všechno, co mám na seznamu. Ale momentálně na to prostě nemám sílu. Mám se ráda a přijímám se. Můžu sledovat svůj cyklus. Muži to mají každý den stejné. Každých 15 minut dostanou příval testosteronu. Hormony u nich fungují relativně jednoduše. Možná jsem v období mého cyklu, kdy si potřebuju víc odpočinout a je pro mě v pořádku tohle respektovat. Můžu si to dovolit. Můžu požádat ostatní o pomoc. Je to pro mě bezpečné. Můžu začít delegovat. A můžu říct, že některé věci dělat nebudu. Často nás až překvapí, když některé věci, které neděláme, když se neudělají, tak svět se nezboří, ale země se točí dál. Můžu si promyslet, z čeho mám strach, co je to příliš velké sousto, které jsem si na sebe nabrala, že jen když na něj pomyslím, tak jsem úplně vyčerpaná. Můžu ho rozkouskovat, přitáhnout další lidi, aby mi s tím pomohli, říct, že to nebudu dělat, anebo propustit strach, který mi brání v tom, abych se do toho pustila, nebo strach, který mám, co se stane, až to budu dělat, nebo až to budu hotové. A možná je to důležitá nápověda od mojí intuice a já si dovoluji ji poslechnout. A jakmile jsem tohle všechno udělala, tak si dovoluji, nezávisle na tom, proč jsem unavená, přivítat do svého života, do svého těla větší příval energie, radost a nadšení. Je pro mě bezpečné být plná energie. Od tohoto okamžiku dýchám zhluboka. S každým nádechem, který prodlužuji, přivítám ve svém těle víc kyslíku, víc radosti, víc nadšení. A s každým výdechem, který prodlužuji, propouštím všechno, co už mi neslouží. Ať už jsou to strachy, obavy, nebo myšlenky, nebo způsoby chování, které mi kradou energii a já ani nevím jak. Otevírám se obrovské energii, radosti a nadšení. Je pro mě bezpečné být plná energie. Je pro mě bezpečné být radostná. Je pro mě bezpečné být nadšená. Jsem nadšená, radostná, plná energie. Všechno mi jde s lehkostí, všechno mi jde s radostí. Všechno zvládám. Jde mi to lehce od ruky. Baví mě to, mám rychle hotovo a zároveň plánuju,
každý den čas pro sebe, na odpočinek, na to, abych mohla svoji energii zase dobít. Jsem v bezpečí, jsem plná energie, jsem radostná, jsem nadšená. Výborně, hluboký nádech, výdech. Paráda, skvělá práce.